Tämän ottelun tuomarit on nimennyt kansainvälinen jääkiekkoliitto. The game officials for this game have been licensed and assigned by the International Ice Hockey Federation. Dobrý den ze supermoderní tamperské Nokia Areny, kde vyrazí do mistrovství světa obhájci titulu, tedy domácí Finové v exponovaném utkání proti Spojeným státům americkým. Dobrý den z Tampere, narváno v ledišti, hodně lidí kolem stadionu, Tampere od rána žije hokejem a všichni Finové vědí. A jak přiznal Jukka Jalonen, tak finští trenéři se rozhodovali velmi dlouho a jednalo se o jejich nejtěžší rozhodnutí v kariéře. Aspoň takhle to zmiňoval Jukka Jalonen, tedy vybrat tým pro úspěšnou obhajobu titulu. Casey DeSmith z týmu pittsburghských tučňáků jako startující golman spojený o tom kapitána amerického výběru. Startuje 68. vzájemné utkání mezi oběma soupeři v historii světových šampionátů, která sahá Sakari Maninen s podivem. Je, jakým způsobem zastavil tenhle pukarychlá kombinace Teemu Hartikainen, 1-0 pro Finsko, využitá přesilovka, čas. Na těch prostorech a prakticky se vnímají a čtou dopředu, kam si najedu, kudy odskočím. Pokud se jim do toho doplní další hráči, jako teďka Salinen, který si výborně odskočil na brankovou čáru. A v momentě, kdy Salino... Přihrávku, Semberg, Gauthier. Kato Gauthier, nádherná rána pod horní tyčku, vyrovnáno 1-1. A tentokrát nemůže být pochyb o platnost. Čáru v podstatě na dvě nahrávky a v plné rychlosti všech ostatních hráčů, který dojíždí do předbrankového prostoru. Teď to zakončení z vrcholku kruhu, perfektní v podstatě přes slonu svého spoluhráče. Způsobem. Si to namířil směrem dopředu. Varland. Tykovná přihrávka. A perfektní kombinace, kterou uzavírá Drew O'Connor a převrací tenhle zápas k vedení Američanů 2-1. Otočil hru a mazal směrem do útočné třetiny. Garland přesně tak a potom podpora spoluhráčů. 1, 2, 3, všichni v nájezdu na finskou bránu. Rychlost, šikovnost, klička do prostoru, jedna krosová nahrávka, která nevyšla úplně na cílu z první. A tady úplně osamocený Rocco Grimaldi ještě předechává kotouč, Alex Tak. Fantastická kombinace a snadná práce pro Taka, 3-1. Tak nějak dobrý, Finové, jste dobří, jste výborní, ukažte, co přinesete do zápasu vy. A od 21. minuty a teď se dívejte, co přineseme my a úplně otočili celý ten průběh zápasu herně, diktováním, jak se bude hrát, podle jakých not. Perfektní přehled, to posazení do těch kolenou nižšího vzrůstu a už dvě vteřiny. Maninen, Hartikainen, Alex Tak získává kotouč a může ho napálit do odkryté branky, taky vidí a trefuje druhý gól Alexe Taka ve třetí třetině. A už jednoznačné vedení Američanů. Tak do útočného pásma se dostali, v útočném pásmu se usadili, ale nedokázali najít tu gólovou střelu nebo střelu. Finové probendili zahajovací zápas mistrovství světa a padli s Američany 1-4. Jako obhájci titulu nestačili na mladý americký tým, který...